Zdravím. Je tu rok 2020 a kradení účtu se rozvíjí ve velkém. Mně se toto stalo včera a vidíte, je dnešek a účet mám zpátky. Jak jsem k tomu došel, vám v dnešním videu řeknu. Řeknu vám všechno, co byste měli udělat a teď už jenom na Steamu, jestli vám to přijme nebo ne. Jelikož řeknu, jak se to stalo. Hrál jsem CSko a přednedávnem mi přišla pozvánka do skupiny o CSku a PUBG. Samozřejmě jsem to přijmul a dnes jsem hrál včera jsem hrál CSku a přišla mi zpráva Get free skin. Samozřejmě jsem byl hloupý a naletěl jsem na to. Přihlásil jsem se přes SteamGuard. Během půl minuty si ten člověk vymazal SteamGuard z mobilu, vymazal mi číslo z účtu a mobilní číslo myslím a změnil e-mail a heslo během půl minuty. Samozřejmě jsem nic už nemohl dělat a po celém internetu jsem hledal, jak bych ho mohl získat zpátky. Jelikož všechny videa jsou starý minimálně 3 roky, tak jsem se na ten způsob musel dojít sám. Došel jsem na něj a vidíte, že asi vyšel, protože svůj účet mám zpátky. Tak, nebudu to okecávat a ukážu vám, jak na to. Potřebujete druhý účet. Jestli nemáte žádný další účet, jen ten, co vám ukradli, založte si nový účet. Jakmile se přihlásíte na nový účet, či zaregistrujete, kliknete nahoře vlevo na nápovědu a na podpora služby Steam. Sedete dolů, vidíte, že tady nemám utracených $5, vůbec to nevadí, dáte můj účet a sedete dolů. Dáte data vašeho účtu služby Steam a tady bude tabulka Steam, data vašeho účtu služby Steam, omluvte mě, podpora, Steam podpora, jo. Účet, máte tady obecné detaily atd. Je to celkem dlouhý, můžete vidět, že je to jako fakt dlouhý. Máte tady komunita a profil, inventář a položky, data ze systému, nahraný obsah, obchod. Vy si jdete úplně dolů a jako poslední tady máte dotaz ohledně dat svého účtu. My nemáme dotaz ohledně dat svého účtu, ale máme dotaz na Steam Support, neboli podporu Steam. Tady je tedy okno, kde můžeme napsat na Steam Support, který má 4 dny na to si tu zprávu přečíst a vyhovět nám. Co se budeme psát? Napíšeme sem vše, co je důležité, aby Steam věřil, aby jsme Steam jakoby přesvědčili, že ten účet je nějakým způsobem náš. Jenom vám řeknu, že je důležité, abyste psali v angličtině, protože Steam je asi, jak víte, anglický, anglický. Takže kdo neumí anglicky, nejspíš bude potřebovat překladač, který tady jednoduše najdete. Napíšete sem něco ve smyslu, že jste klikli na ten vir, konkrétně kdybyste měli fotku, přiložíte ji jako soubor, jestli nevadí, já to taky neudělal. Napíšete sem všechny údaje, jestli si pamatujete den zadání svého účtu, určitě to napište. Napište sem třeba, že máte fotky z nějakých Steam klíčů různých, kterých jste použili na účtu. Budete nejspíš v čudu, pokud jste nepoužili žádnou hru, kterou jste si koupili
někde mimo Steamu. V podstatě, když jste si koupili například, nevím, tamhle v Electroworldu hru, tak určitě si to všechno ukládejte a při takových situacích je využijte. Napište sem například, že máte tu a tu hru, že máte fotky Steam klíčů a různé takové informace, které by Steamu měly na pomoci k tomu, aby odhadli, jestli ten, nebo ne odhadli, aby prostě usoudili, zda ten účet je váš, či není. Když napíšete zprávu, velmi důležité je taky přiložit soubor. Já jsem přiložil 4 fotky. Jedna byla screen z toho účtu, pouze prostě, když jste si vygooglili tady na komunitě účet, tak jsem si ho vyscreenoval, poslal jsem to tam. Dále bylo, když jsem se snažil přihlásit na ten účet, byl tam e-mail. Jo, bylo tam, jak se dostat na účet nebo něco podobného a byl tam ten e-mail, byl tam s pár hvězdiček / pár hvězdiček .r a hvězdička. Takže jenom z toho bylo poznat, že to byl Rusák. To jsem si taky vyscreenoval a poslal jsem to tam taky. 3. fotka byla z obalu Counter-Strikeu a 4. fotka byl Steam klíč z Counter-Strikeu. To bylo všechno, co jsem použil a následně odeslal. Je také důležité, abyste všem lidem, či kamarádům, či přátelům řekli, ať ten účet ukradený nahlásí, aby se to z týmu zobrazovalo tak moc, že už bude něco povědomého na tom, že si asi nevymýšlíte. Jo. Když zprávu odešlete, Steam má 4 dny na to, aby vyhodnotil situaci a aby zakročil. Já jsem svůj účet měl jsem vyresetovaný účet a nové heslo během necelých 12 hodin, za což si mě Steam opravdu získal a uložil jsem si to k srdíčku, protože Steam je prostě Steam. Jo, takové vážné téma asi je u konce, myslím, že vám to pomůže, pokud ne, určitě napište do komentářů, určitě se budu snažit pomoci a pokud to budu samozřejmě vědět, pokud to nebudu vědět, bohužel, no nic, jak říkám, video je u konce, doufám, že vám to pomůže, samozřejmě, kdyby vám to pomohlo, dejte vědět a za což budu opravdu rád, protože jsem rád, že vám pomůžu. Fajn. Mějte se tu a jestli vám to pomohlo, dejte like. Nežebrám like, ale tak. Aspoň budu vědět, že se vám to povedlo a že to nebylo pro nic. Jo. Takže se tu mějte a zatím čau.